Ano, je v pořádku, že na ně od rána do večera hrůza. Amon, vy dva. Pusť nebo ti nakouřím. Přestaň, jsou klidní. Mačkáš mi hada, de... Tak přesně takhle drsně končila středeční výměna manželek. Milovnice hadů se hned při příjezdu na závěrečných 8 očí pustila do svého partnera Romana i náhradní manželky Sabiny. Bohužel musím se přiznat celému národu, pane bože, musím se přiznat všem, že jsem si vzala prostě prášky na hlavu, na uklidnění a zapila jsem je becherem v autě. Takže já si z 8 očí nepamatuju vůbec nic. Já jsem za začátku, kdy Jana vlastně tam seděla, tak já jsem chtěla říct ty pozitivní stránky. Nenechala mě ani mluvit. Jako, vyjela na mě, nevím ani, nevím důvod prostě jako napadat mě tam. I přes všechny urážky Sabina Janě zpětně odpustila. Nemyslím si, že byla tak špatná. A stejně tak Jana, když vystřízlivěla, uvědomila si, co provedla a Sabině se omluvila. Je mi to líto, každopádně mi to je líto. Vůbec to nemělo nic společného vlastně se Sabinou ani s Tomášem. Důvod, proč se Jana na 8 očí posilnila alkoholem a léky, byl prostý. Já jsem tam jela prostě s tím, že se rozejdu hlavně s tím psychopatem a to se mi povedlo. A právě abych měla asi tu odvahu k tomuhle kroku, protože tam mě k tomu vedlo. Prostě ten člověk byl několikrát ode mě vyhozený z baráku prostě a stejně to nepomohlo. Stejně se vracel, dělal zlo. Vál sudé. No prostě... Ano, asi na dodání odvahy. Jana je tak ráda, že se díky výměně manželek zbavila výbušného partnera Romana. Vlastně to je těžký tohle teď řešit, protože nikdo s náma nežil, nikdo nevěděl, jaký on je, jak se umí přetvařovat, že mi přines kytku za 500 korun nebo 1000 korun, to je sice krásný, ale prostě ten člověk neměl všech pět pohromadě. Prostě. To psychicky narušený, labilní psychopat. Byl mámu a jednou, když byl, tak taky fatkoval a pak ještě jí tekla krev. I druhý pár musel po výměně manželek řešit nemalé partnerské rozepře. Sabina se totiž dozvěděla, že její partner Tomáš přiznal, že si dokáže představit vztah s Janou. Určitě si dovedu představit, že pokud ty naše vztahy krachnou, tak určitě s Jane třeba budeme spolu. Tak mi řekni, proč to řek? Tomu nějaký důvod? No tak protože za prvý jsme na to byli dotázeni. Ano, to já taky. A tak jako... je těžko soudit podle prostě těch 8 očí. Já jsem to říkal všem, kdo se ptal. Jana prostě těch 10 dní byla, řeknu, perfektní. Takže jakoby samozřejmě, když někdo bude soudit podle těch 8 očí, tak na to pochytne úplně jiný názor, ale těch 10 dní byla pohodě. Se udělali druhýho podle daný chvíle. No a samozřejmě pokud by byla ta skutečnost, že třeba vy s Romanem byste odešli, tak samozřejmě tam byla tahle otevřená možnost. Tohle mě zasáhlo strašně. Jako ať máme mezi sebou problémy, jaký máme, jaký jsme měli, tak si myslím, že jsem si tohle prostě nezasloužila. Možná právě toto byl důvod k jejich rozchodu. Více o tom, proč se i Sabina s Tomášem rozešli, najdete už teď na webu Nova.cz.